Ahoj. S největší pravděpodobností teď sedíte u počítače, jste online a díváte se na další díl neskreslené vědy. A to je ideální situace pustit se do tématu internet. Nejsem bláhovej a nebudu vám proto vysvětlovat, jak funguje například Instač nebo TikTok a nebo kdo to je YouTuber. Je mi totiž jasný, že v tomhle směru byste spíš mohli poučit vy mě. My se proto zaměříme na počátky a vývoj internetové sítě. Proč a za jakým účelem vznikla a jak je možný, že si skoro hned dokážete přehrát video, který je fakticky umístěno třeba i o tisíc kilometrů dál, než je váš počítač a taky si odpovíme na otázku, jestli jde ten internet vůbec vypnout. S trochou nadsázky by se dalo říct, že za vznik internetu může vlastně tehdejší sovětský svaz. Totiž v období studené války z USA si sovětský svaz jen tak Mírnik Týrnix vypustil do kosmu první umělou družici, Sputnik 1. A spojeným státům došlo, že kdo chvíli stál, může brzy stát opodál. No a museli začít něco dělat. Být pozadu v kosmickém vývoji totiž znamená být pozadu i v tom vojenském. Což bylo samozřejmě nepřijatelné. Ministerstvo obrany USA proto v roce 1958 zřídilo státní agenturu ARPA. Jejím cílem bylo podporovat výzkumné projekty, které by vedly k novým převratným technologiím. Na řadě univerzit proto začaly vznikat programátorské týmy, které se vývojem nových počítačových technologií zabývaly. Například Berkeley, Los Angeles a v Bosnu. Koncept internetu byl od počátku vymýšlen jako vojenská síť, která měla přežít jadernou válku a tudíž musela být decentralizovaná, aby byla odolná výpadků jednotlivých uzlů. V roce 1968 vyhlásila ARPA tender na vyřešení problému výměny informací mezi počítači. Tým vědců kolem Josefa Karla Robneta Liklaidra z bostonské společnosti BBN přišel s konceptem internetu založeném na paketových sítích a vyhrál. Na těchto principech mimochodem funguje internet dodnes. Do Likajtrova projektu se pak zapojily další univerzity z Utahu, Santa Barbary, Stanfordu a Los Angeles. Tyto čtyři pracoviště spolu s Bostonem byly prvními, které byly propojeny sítí ARPANET. Počátkem 70. let minulého století se Arpanet rozšířil do dalších desítek univerzit a institucí ve Spojených státech a v roce 1973 byl už natolik vyspělý, že mohl opustit území USA a propojit se s Evropou. Konkrétně z University College London ve Velké Británii a s norským seismologickým ústavem Norsar. ARPANET však nebyl jedinou tehdy fungující sítí využívající přepojování paketů. Na stejném principu byly postaveny například i sítě Cyclad ve Francii nebo Alohanet na Havaji. Bohužel, i když pracovali na podobných principech, navzájem si nerozuměli. Nebyli kompatibilní. No a když se i v životě něco nedaří, zavoláme tátu. Bob Kahn a Vint Cerf jsou označováni jako otcové internetu. Vymysleli totiž protokol TCP IP, Transmission Control Protocol a Internet Protocol, který dokázal tyto technologicky různorodé sítě propojit. Budiš internet. Československo si však na internet ještě muselo počkat. K jeho prvnímu spuštění došlo až v roce 1992 na ČVUT v Praze. A jak vlastně funguje ta paketová výměna informací mezi počítači? Jako příklad použijeme tohle z toho video, na který se teďka právě díváte. Pokud se na něj díváte online, putují k vám data ze vzdáleného počítače, který je umístěn například tady v irském datacentru. Soubor je rozdělen do paketů, balíčků, který do vašeho zařízení, počítače nebo mobilu putují samostatně a nenutně po stejných trasách. Až dorazí a je úplně v jedno, v jakém pořadí, správně se seřadí a vytvoří identický soubor, který byl odesílán. Souhrn pravidel pro každý paketový balíček, aby přesně věděl, jak se má chovat, je právě ten zmiňovaný protokol TCPIP. No, a díky tomu vám uh, hraju. Nejdřív byl internet používán jen ve vědeckých kruzích pro laický svět se stala v 90. letech 20. století startovní čárou až známá služba www. World Wide Web. Vymysleli ji vědci ze ženevského CERNu Tim Berners-Lee a Robert Kajo. Díky ní se stala komunikace s internetovým prostředím atraktivní i pro obyčejné uživatele stále se rozšiřujících osobních počítačů. Internet je v současnosti díky propojenosti světa decentralizovanou sítí, která nemá začátek ani konec. Funguje tak, že po celém světě existují veřejné propojovací body, které jsou sdíleny místními provozovateli internetu. Tyto veřejné propojovací body jsou pak ještě propojený navzájem. Pokud by tedy selhal například nějaký server v Praze, nic by se nestalo, protože datové pakety by doputovaly na konkrétní místo jinou cestou. Neexistuje tudíž žádné červené tlačítko Internet Stop, kterým by ho někdo mohl vypnout. Což je, myslím, dobrá zpráva. Lidé ale hladoví po větší a větší kapacitě. Dnes, v roce 2019, se posílá za jednu jedinou hodinu skoro stejně dat, jako za celý rok 2000. Řešením této potřeby se stala optická vlákna. Charles QNKO v roce 1966 zveřejnil vědecký článek o přenosu informací optickými vlákny a správně odhadnul, že vhodným materiálem pro vlákna bude křemené sklo. K podobným závěrům došel i tým Ericha Špice, francouzského vědce českého původu. Bohužel je publikovali až několik měsíců po Kaovy, takže Nobelovu cenu získal Charlie. No a jaká je výhoda optických vláken proti metalickým kabelům? V rychlosti. Optická vlákna, na rozdíl od kovových kabelů, neskreslují signály ani při vysokých přenosových rychlostech a navíc mají menší útlum. Zatímco metalické kabely, třeba běžný počítačový kabel kategorie 6, Přináší data rychlostí 10 gigabitů za sekundu do vzdálenosti maximálně 50 metrů. V optickém vláknu napříč pacifikem svíští data rychlostí 144 terabitů za sekundu, což je mnohem, mnohem víc. Víc než 10 tisíckrát. Já si to teda taky spočítal, mě to tady napsali. Optické vlákno se skládá z jádra a pláště, které jsou vyrobeny z látek o různém indexu LOMU. Přenos informací v něm zajišťují optické signály složené z fotonů. Ty putují vláknem, z jehož jádra nemohou utéci díky jevu úplného odrazu. Úhel paprsku nemůže být libovolný. Je typicky menší než 10 stupňů a po určitou tloušťku jádra existuje konečný počet způsobů, módů nebo řekněme dráh, kudy se paprsek šíří. Čím je jádro silnější, tím víc je módů. Informace pak ale běží po různě dlouhých cestách a po určité vzdálenosti jsou byty už tak promíchaný, že je nelze rozlišit. Je tedy žádoucí, aby optické vlákno mělo jádro tak tenké, aby v něm informace mohla jít jen jednou cestou. První jednomódové vlákno pro přenos informací vyrobil právě tým Ericha Špice. Jo, to je ten, co nedostal tu Nobelovku. Optický signál je po uražení určité trasy úplně hotovej a po cestě ztratil mnoho fotónů. To už ale dorazil do míst, kde je optické vlákno obohacené o jonty Erbia, které signál zase zesílí, a to 10 tisíckrát. Energii Erbiovým jontům v zesilovači dodává laserová dioda. Optické kabely dnes už spojují kontinenty, státy, města i jednotlivé domy. Ultrarychlé internetové připojení máme jen díky nim, ale ať už internet používáme k práci, získávání informací, zábavě nebo ke komunikaci s okolím, buďme obezřetní, ne všechno, co se na internetu objeví, je tak, jak to opravdu je. Takže čau a bacha na sasanky.